den, já bych chtěla mluvit jménem nás obou. My jsme teda sestry Makovičkovi, konkrétně Áďa a já jsem Markéta. Hrajeme pod názvem Duo Cantis a dneska vám budeme hrát vánoční české a moravské lidové koledy. A nakonec máme pár filmových písní, taky, které se hrajou v televizi na Vánoce. A jinak moc děkujeme za pozvání. Jsme rádi, že jsme to tady mohli zahrát, že tady budeme moc zahrát. A příjemný poslech.